V moderním podnikání je zákaznický servis vším. Ani ten nejkvalitnější produkt vás nezachrání, pokud je pro zákazníka obtížné získat odpověď na otázku nebo zadat objednávku. Dnes jsou lidé zvyklí na rychlost. Nejsou připraveni čekat na lince a poslouchat hudbu nebo zavolat zpět v naději, že jim někdo odpoví. Chtějí řešení tady a teď. Jak může podnik splnit tato očekávání a nestratit zákazníky? Automatizace pomocí neuronových sítí je jedním z nejefektivnějších řešení. Podívejme se, jak neuronové sítě pomáhají zlepšovat kvalitu služeb, zrychlovat vyřizování požadavků a dokonce zvyšovat tržby. Zákazníci očekávají nejen dobrý produkt, ale také kvalitní služby. Pokud interakce se společností způsobí nepříjemnosti, člověk jednoduše přejde ke konkurenci. Podívejme se na klíčové problémy tradičního zákaznického servisu a na to, jak ovlivňují podnikání. Prvním problémem je dlouhá doba odezvy. Zákazníci neradi čekají. Každá další vteřina strávená čekáním na lince nebo chatu může stát obchodní tržby. Pokud člověk nedostane odpověď hned, může stránku jednoduše zavřít, zavěsit a jít někam, kde bude rychleji obsloužen. Zásilková služba přijímá stovky hovorů denně, zejména v období dovolených. Operátoři nestíhají vyřizovat všechny požadavky, klienti visí na lince 5-10 minut a jsou podráždění. V důsledku toho podniky ztrácejí objednávky a věrní zákazníci začínají hledat alternativu. Druhým problémem je lidský faktor, chyby, únava, emocionalita. Lidé se unaví, dělají chyby, mohou zapomenout na důležité detaily nebo být hrubí ke klientovi, když mají špatnou náladu. Ani ti nejlepší zaměstnanci nejsou imunní vůči přetížení a stresu, které snižují kvalitu služeb. Třetím problémem je individuální přístup. Zákazníci chtějí být pochopeni. Pokud pokaždé, když zavolají, musí zopakovat své údaje, znovu vysvětlit problém a cítit se jako jeden z tisíce, zdá se služba bez duše. Čtvrtým problémem jsou vysoké náklady na podporu. Významným nákladem je zákaznická podpora, platy operátorů, školení nových zaměstnanců, fluktuace zaměstnanců. S rostoucím objemem hovorů musí podniky najímat další zaměstnance, což zvyšuje náklady. Internetové obchody dostávají 3x více objednávek během propagačních sezon. Abychom zvládli vytížení, musíme najímat další operátory nebo platit přesčasy. To snižuje zisky a zákazníci stále čelí dlouhému čekání. Tradiční systém zákaznických služeb má mnoho slabých míst, ale moderní technologie umožňují tyto problémy řešit rychle a efektivně. Jak neurologové řeší tyto problémy? Neuroemployee je nástroj, který firmám umožňuje automatizovat komunikaci s klienty, takže je rychlejší, přesnější a efektivnější. Pojďme se bavit o práci bez přestávek a dnů volna. Neurovědec je vždy k dispozici. 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Nedělá přestávky na oběd, nečerpá dny volna a neunaví se po dlouhém dni v práci. To je důležité zejména pro podniky s velkým počtem příchozích požadavků, protože zákazníci dostávají odpovědi okamžitě, bez ohledu na denní dobu nebo pracovní vytížení společnosti. Například podnik přijímá hovory večer, kdy manažeři již nepracují. Neurozaměstnanec pomáhá zákazníkům vybrat produkt, objasnit jeho vlastnosti a zadat objednávku přímo během rozhovoru. Prodeje rostou a podnik nestrácí zákazníky. Dále musíme zmínit rychlé vyřizování požadavků. Neurozaměstnanec je schopen okamžitě analyzovat požadavek klienta a poskytnout přesnou odpověď. Nestrácí čas hledáním informací, neklade zbytečné otázky a nepředává hovor jinému specialistovi. To zkracuje čekací doby a zvyšuje spokojenost zákazníků. Další věcí je minimalizace chyb a vysoká přesnost odpovědí. Neurozaměstnanec na rozdíl od lidských operátorů nezapomíná na detaily. Neplete se v podmínkách propagace a nedělá chyby ve výpočtech. Všechny informace předává přesně a poskytuje zákazníkům transparentnost a důvěru v jejich volbu. Optimalizace nákladů na zákaznickou podporu. Použití neurozaměstnance umožňuje snížit pracovní zátěž operátorů a optimalizovat náklady na služby zákazníkům. Podniky nepotřebují navyšovat počet zaměstnanců během špiček nebo utrácet prostředky na školení nových zaměstnanců. Neurovědec zvládne většinu běžných požadavků samostatně. Zvyšte konverzi a zvyšte prodej. Neurozaměstnanec s klienty nejen konzultuje, ale také jim pomáhá při rozhodování. Může doporučit další produkty nebo služby, nabídnout výhodné podmínky nákupu a pomoci s objednávkou. To vše vede ke zvýšení průměrné kontroly a zvýšení konverze. Představme si, že klient zavolá do online obchodu s domácími spotřebiči, aby mu poradil s lednicí. Neurozaměstnanec poskytuje nejen informace, ale také nabízí výhodné splátkové kalendáře, dodávky a související produkty. V důsledku toho klient zadá objednávku na částku vyšší, než bylo plánováno. A konečně shromažďování analýz a zlepšování obchodních procesů.
Každá interakce se zákazníkem je zaznamenána, analyzována a přeměněna na užitečné informace. Neurozaměstnanec pomáhá identifikovat nejčastěji kladené otázky a najít úzká místa ve službě. To umožňuje podniku přizpůsobit se potřebám zákazníků a neustále zlepšovat kvalitu služeb. Neurozaměstnanec není jen automatizační nástroj, ale plnohodnotný asistent, díky kterému je zákaznický servis rychlejší, pohodlnější a přesnější. Odlehčuje operátorům, snižuje náklady, pomáhá zvyšovat tržby a zvyšovat spokojenost zákazníků. Zavedení neurozaměstnance je krokem k efektivnějšímu a modernějšímu podnikání, kde služba funguje bez chyb, zpoždění a únavy. Jak implementovat neuronové sítě ve vašem podnikání? Je důležité přistupovat k tomuto procesu moudře. Pojďme se podívat, jak správně integrovat neuronové sítě do vašeho podnikání. Nejprve identifikujte slabá místa v zákaznickém servisu. Před implementací neuronových řešení je důležité pochopit, které aspekty vaší služby vyžadují zlepšení. Mohou to být dlouhé čekací doby na lince, nesplněné požadavky zákazníků, časté chyby operátora nebo vysoké vytížení personálu. Proveďte analýzu současné situace, abyste jasně pochopili, jaké problémy mohou neuronové sítě vyřešit. Za druhé, vyberte si správné nástroje. Zde je důležité vybrat ty neuronástroje, které se nejlépe hodí pro vaše podnikání. Může to být neurosekretář, který bude automaticky odpovídat na hovory a zprávy. Neuroprodejce, který bude prodávat produkty, nebo neuropodpora, která bude řešit problémy zákazníků na webu prostřednictvím chatu. Výběr závisí na vašich úkolech, objemu požadavků a specifikách podnikání. Třetí, nastavení integrace se současnými procesy. Jakmile je nástroj vybrán, je důležité nakonfigurovat jeho integraci se stávajícími obchodními procesy. To zajistí bezproblémovou interakci s ostatními systémy, ať už jde o CRM, databázi zákazníků nebo platební systém. Integrace umožní neuronovým sítím pracovat ve spojení s dalšími nástroji, což zvýší celkovou efektivitu firmy. A za čtvrté, naučit zaměstnance interakci s neuronovými sítěmi. Neuronové sítě mohou výrazně zjednodušit práci vašich zaměstnanců, ale je důležité je vyškolit, aby nové nástroje správně používali. Školení vašich zaměstnanců zvýší jejich produktivitu a zlepší celkový proces služeb zákazníkům. To také pomůže snížit odpor vůči změnám a vyhnout se potížím v počátečních fázích implementace. Zavádění neuronových sítí do podnikání není jen zavádění technologií, ale vytvoření efektivnější a modernější společnosti. Se správným přístupem mohou neurální řešení pomoci zlepšit kvalitu služeb, urychlit procesy a zvýšit zisky. Je důležité vybrat správné nástroje, integrovat je do stávající struktury a řádně proškolit personál. Chcete-li, aby byla implementace neurozaměstnanců ve vašem podnikání co nejjednodušší a nejefektivnější, přihlaste se na bezplatnou konzultaci s našimi specialisty. Nabídneme vám individuální plán implementace neurořešení přizpůsobený specifikům vašeho podnikání. Jednoduše naskenujte QR kód a my vám pomůžeme udělat první krok k automatizaci a růstu vašeho podnikání. Pokud chcete, aby vaše podnikání rostlo rychleji a fungovalo s maximální efektivitou, neodkládejte implementaci neurořešení.